Tak, dámy a pánové, kluci a děvčata, čas nás tlačí. Máme čas na ten jeden poslední slibovaný song. Tím se s váma loučíme. My jsme byli kapela J-Scream, doufáme, že jste se nás užili a že vás to bavilo stejně jako nás. Kdybyste nás chtěli vidět znova, přijďte se nás na Facebooku. Budeme tady 17. ledna v klubu Metro, takže nás tam uvidíte, my vás tam uvidíme hrozně moc rádi. A to si pište, že tam zaspíváme písničku pro stačnou Jaina. Oh.